pre Športnet Sver MMA Adrian Mečiar na ďalšom ligovom kole Mamal, kde je prítomný aj Jetsam Gym, zastúpený taktiež Martinom Karajvanovom, hlavným trénerom. Nie vždy tie zápasy amatérskych bojovníkov výjdu možno podľa predstav, ale je to určite skvelá skúsenosť pre nich, aby mohli rozbehnúť postupne svoju kariéru. Hele, určite, ako bez týchto amatérských turnajú a zápasov proste v dnešní době už ty profíci nemůžou fungovat. Jo, určitě nejlepší prostě možný způsob nazbírat co nejvíc zkušeností na těchto amatérských, vyzápasit se, jakoby zažít ten zápasový stres toho jiného soupeře a vlastně v Rusku nebo v těch ostatních zemích prostě je úplně normální, že ty kluci mají 300 amatérských zápasů a pak jdou teprve do profi. Jo. Takže určitě je to výborná zkušenost tady a výborná příležitost pro všechny amatéry. Samozrejme, najväčšou hviezdou vášho tímu je Jirka Procházka, ktorému sa fantasticky darí v UFC. Aký je to pocit aj pre tých mladých zápasníkov, keď majú v gyme takéhoto borca, ktorého môžu sledovať, môžu si od neho vypýtať rady priamo na tréningoch? Yeah, ale je to nezaplacení. Jako. To proste Jiří navíc mentálne je jako fakt jinde a ty kluci mají obrovskou jakoby ikonu a obrovský vzor prostě pro sebe a pro tu svoji další kariéru. Takže jednoznačne super. Pristavme sa aj pri Jirkovi Procházkovi, ten posledný zápas, opäť ďalší, rovno nie jeden bonus, ale dva bonusy. Procházka už má tri bonusy v dvoch zápasoch. To je neskutočný vstup do UFC. No, tak nás ocenili, tak to je, no, jako nejedeme na bonusy, jedeme prostě na sport, na výhry a ty bonusy prostě přišly sami, no, tak když nám dali bonusy, tak je škoda je nevzít, že jo. A samozrejme nielen tie bonusy, ale dvojica víťazstiev a už je to veľmi blízko k tomu titulovému zápasu. Dokonca hovorilo sa o tom, že by Jirka mohol byť náhradníkom. Nastal tam nejaký posun, alebo to ešte je stále v jednaní? Nastal posun, ale zatím o ňom nechci hovoriť, takže, ale je to pozitívne. Jasné, potom je tam ešte prípadne Aleksandar Rakič, vieme, že o titul budú zápasiť Blachovič a Teixeira. Z týchto súperov, kto je možno najnebezpečnejší? Alebo to nevidíte takto a každý má nejaké tie svoje hrozby? Nevnímáme to, jsme schopni se připravit na každého soupeře a je to prostě nejvyšší liga, ta top desítka je neskutečně našlapaná, takže tam jako není čas nebo není možnost si nějak vybírat, prostě je potřeba to vzít, jak to je a porvat se s tím a jít za vítězstvím a cesta je cíl a titul. Možno najzaujímavejší by mohol byť duel predsa s Blachovičom, je to Poliak a vieme, že aj on sám už tak žartovne navrhol, že čo tak zápas v Poľsku, aj prezident UFC Dana White dokonca o tom hovoril, že ak by bolo Poľsko otvorené, tak by tam bol možný zápas pred 60-tisícovou diváckou kulisou tesne za hranicami. Byl by to hrozný hukot, to by bolo teda síla a tam ako, proč ne, že jo, je to kousek, žádný časový pásmo, žádná aklimatizace, takže ako, poďme do toho, no. A tá aklimatizácia, to bola taktiež téma, ktorá sa riešila pred tým vašim posledným zápasom vo Vegas. Vy ste tam prišli skôr práve kvôli tomu, aby ste zvykli na to prostredie? Určite. Jo, tam sme si vlastne domluvili, že poletíme asi o nejakých 12-14 dní dřív. O 12 dní a bylo to s ohledem na to, že vlastně ve Vegas je takový specifický klima, strašně suchý vzduch a vůbec celkově časový posun 9 hodin, tak aby jsme se s tím nějak srovnali a v tréninku to bylo ze startu cítit. Takže výborná volba a rozhodně příště jedeme zase, pokud to bude ve Vegas, tak určitě letíme zase o něco dřív. Jirka, celý váš tým si robí v zahraničí veľké meno. Vnímate aj, že keď prídete na ten turnaj, sú tam ostatné osobnosti, ako boli možno komentátori Michael Bisping a Paul Felder, že už vás vnímajú trošku inak? Jiří ho vnímají jinak, jako my jsme upozadění, jako pozadí, ale Jiří určitě je vnímaný jinak už teď a už jakoby skrz tu svoji vizáž, kterou zvolil a všechno, tak prostě určitě je vnímaný celkem intenzivně už v tuto chvíli. A čo sa týka ostatných zápasníkov z Jetsam Gymu, ako to vyzerá? Majú teraz, sú tam naplánované zápasy? Jo, máme nejaké zápasy v OKTAGONu. Vlastne teďkom 19.6. by měl mít Honza Gottwald a Andres Raška. Andrej Kalašník si dává do chvíli chvilku pauzu, nastoupí až po prázdninách. A máme tam hromadu amatérů, teď je vlastně reprezentační soustředění české reprezentace, tam máme 5 lidí tady vlastně na Mamalu. Máme mladýho 15-letýho Jendu Abianiče a Vojta Klouček, takže jako ta základna tam je, prostě kluci makají a jedeme dál a prostě zápasy, sbírat zkušenosti a vítězit. Andres Raška, ktorého ste spomenuli, mal nedávno veľmi dôležitý víťazný návrat do klietky. Aké je to pre bojovníka, keď dlhšie chýba v klietke a potom sa vráti, vyhrá? Môže ho to teraz nakopnúť?
Jo, dostal motivaci, zjistil, že opravdu funguje to. Ten trénink jsme se pozměnili a prostě trénink funguje, mentální nastavení tam bylo. Výkon nebyl úplně stoprocentní, ale v sázce bylo strašně moc a jsem rád, že dotáhl do vítězního konce, i když Salin se držel a byl hodně, hodně důstojným soupeřem, takže spokojený jsem a jedeme dál a v chyby přípravy prostě se dají napravit a posunout to dál zase. Občas se hovorí, že keď bojovník dlhšie chýba, potom se vrací, že až ten druhý kemp ukáže, ako je na to, až ten druhý kemp ukáže tu skutočnú formu. Súhlasili by ste s tým, ako trenér? Jo. A potom ešte ďalej k Janovi Gottwaldovi, taktiež sa vracia po pauze. Ako je na to momentálne v tréningu vo svojej prípravnom kempe? Tak největší změna u něho je přechod do 8-4 a tam se musí trošku jinak přizpůsobit, co se týče rychlosti i vzdálenosti, protože tam bude vyšší, takže s tím pracujeme teď a uvidí se v zápase, no, jak na tom bude a jak ta příprava probíhá, jestli je to správný krok nebo není, ale za mě si myslím, že správný krok to je, protože se cítí lehkej a rychlej, takže určitě vítaná změna. Ešte k Jetsam Gymu, okrem MMA, teda chceli by ste trošku sa možno viac venovať aj postojárským disciplínám, ak som správne zachytil? Určite, tak máme tam i tajský oddíl, tajský tým, ktorý není úplne tak obsáhlý, jak ten MMA-kovej, ale sú tam výborní kluci, je v nich veľký potenciál. Bohužel ten tajbox je teďkom upozadený, takže hodne je vidieť MMA-ko, ale v tajboxu úspechy sú. No a nově tam máme vlastně boxerský tým, super kluci, takže taky, jo, tvoříme amatérský tým, jsou tam nějaký profíci, takže určitě ten koncept toho tréninkového centra bojových sportů se daří naplňovat a věřím tomu, že prostě lidem dáme to, co chtějí a že ten sport u nás najdou. Vlastně noví členovia nějak přibudají průběžně, alebo tam máte nějaký nábor naplánovaný? Nábory máme, tak teď vlastně to bylo taková doba jako ničeho, tak jsme byli rádi, že jsme vůbec přežili. Ale máme pololetí vlastně a k nám může vlastně přijít kdokoliv a začít trénovat od nuly, protože ty skupiny jsou tam uspůsobeny a stačí prostě chuť, vůle a nějaká ochota prostě trénovat a stát se prostě šampionem nebo bojovníkem. Ďakujem za rozhovor a prajem veľa šťastia. Martin Karajvanov. Díky vám, mějte se. Sledujte Svet MMA na Facebooku, Instagrame alebo YouTube.